Pátek a v sobotu dostanete 10% slevu, když nám ukážete vaše vysvědčení. Takovýhle vysvědčení. Nemusí být tak dobrý jako moje, já mám samý jedničky, včetně čínštiny. Ale prostě dostanete 10%, když ho ukážete. A to v Praze a v Brně. Pokud chcete slevu na e-shopu, stačí v pátek a v sobotu zadat slevový kód vysvědčení 10. Díky a kafíčko.